si kokot. No tak to ti ani ja otvorím, ty si kokot. Kokot. Je na ran... Kámo, ja tak nemám rád černý lidi, fakt. Ty sviňa vyjebaná. Yes, jsem Martin Luther King, let's go! Jo! Počkej. OK, tak to beru si mě, Maďare. Proč ho kurva nemůžu za... Do piči, skurvenej! Já to tam zkusím nějak, co? Utíši tam, utíkej. KURVA! Kokot vyjebaný černý! Kokot! Co? Kámo, to seka jak piča! Môžem zajebať pojebaného kapitána? Nie, ty kokot! Internet seka jak piča, materina! Skvělejší. To jsou ty maďarský internety, hejzovýku potřebuji. Drž piču vyjebaný potrat moravský. Kámo, já nejsi z Moravy, kámo. Kámo, jsi jak pojebaný moravak. Jsi jak moravak, kurva. No tak som sa to dojebal. Ty kokot vyjebaný skurvený, jebem ťa. Je ten kokot. Nie, prosím mi, kokoti vyjebaný. Oh shit! Nie, ja som zabil omylom, sorry! Do piče, on ide po mne! Do piči! Potrebujem info, kde sú? Pozdrav do videa. Pozdravujem všetkých fanúšikov a fanúšičky. Doma? Já jsem to nebyl. Ty kokot, ty rozumieš, na čo vyprávam? Ne, já jsem... Mne je jedno, že si z Česka, ja to mám piči, ak som vedieť, či si livol, keď ťa revivoval doktor. Ty kokot skurvený pojebaný! Vím. Čo s tými rukami ideš na mňa? Čo Čo jebeš tými rukami na mňa? Co to má byť? Čo jebeš tými rukami na mňa? Cípni! Bro, utekaj, tam nechoď! Ja tebe jebe, bro. Jsou píči. Mňam. Kodérečko, takový zamčený nemůžeme tam. GG. Dej peníze, zaplatím. Pomoc! Ale Dobrý večer, dovat. Ok, bro, ideme na to. Díku, ty jsi mě, Pojď, ty jsi mě radšej. minule nechal Já nechci to odejít, nechávat. ty jsi frér. to je úplně o čem mohol to. To jsem byl já, ty jsi mě... Já jsem musel... Pomoc! Běž! Zavři to! Riko! On nachytil ten kosík vyjebaný. Kamo, tam nechoďte, len ma dostať do piču preč, ja tam nejdem. Prosím! Ja to nedávam! 6 sekúnd! Ty kokot vyjebaný, skurvený! Mater ti jebem, ty kokot! Ty kokot vyjebaný, škaredý! Ty kokot vyjebaný! To čo mal byť za jumpscare? Ty si jebo! To je jebo hlav! Pomôžte mi do piče, že ten kokot mi spôsobil infarkt! Poď sem ty kokot skurvený, poď sem do piči! Takú ti najebem, že sa nespamätáš. Ty kokot skurvený vyjebaný! Poď sem. Hej, ty jsi o to řekl, že pojď sem. Já nevím, koho to je, furt tu někoho. Ja som ryba.